si představte, že hrajeme muzikál. Musíš to tam úplně otevřít a celá přírozeně zaspívá a si tamhle. Já nemohla bych spát. Ale já u toho mám takovou složitou choreografii, to by nevyšlo. Ta písnička je důležitá, to hopsání je podružné. V tom tanci to musíš rozpálit. Ale já u toho zpívám poměrně náročnou věc. Nejdůležitější ten tanec, takový krásný, veselý kus, se nesmí ošulit. Bylo by lepší, kdybys to měla tady. Co? Ten port. Já si to vždycky lepím na čelo. Začneš se potit a bude to vazbit.